začala tato tradice? Ta tradice je zhruba tři roky. Spontánně přišli záhoráci s tím, že se udělá jako happyková akce setkání právě záhoráku. Do toho uskutečnila, mezi tím přišel taky Jirka Humboli, což je hlavec, který organizuje zimní plavání, a že půjdou do na Silvestra, skočili do vody, tehda bylo trošku větší zima, a od té doby to má tradici každý rok. Spontánní věc, žádná politika, je to se setkání Moraváku a Záhoráku, tady je řece Morava, řeka Morava je hraniční vztahů. Jak to narůstlo, ten počet, byl tam nějaká vzestupná tendence lovců? Ještě tam ten první ročník byl tam sporadický, bylo to kolem 50-60 lidí, jako účastníků těch plavců bylo to kolem 12, a on to roste samozřejmě, roste to trošku s tím, že na Lužáku je taky nějaká akce a Silvestra, tak někteří jdou sem, někteří jdou tam i sem, ale ten vzestup je taksi nárůstový, dneska tady bylo 20 plavců, s tím, že nárůst je diváků, dneska tady to si myslím, že je rekord, po těch třech letech, je tak 400 plavců diváků, se tady bylo ukázat. Pěkné počasí. No, pěkné počasí je minus 3 a voda plus 4, takže oni se vlastně šli ohřát plavci do vody. No, to vyšlo tak, že minus 2, minus 3 je venku a ta vody plus 4, loni to bylo naopak, loni bylo trošku